jak s nima hneš, tak vržou. Jasno, ty jo něco taky spadlo. Já jsem za 20 vteřin tam, doufám, že mi to taky spadne. Deset, kurva. Jsem tady Freddy, ty ve kolik, že tam bylo lidí. 35. Tak to chci pět zvířat, chci dělat. To chcípneš dřív, než přijdu, protože on je plný. Teď jsem půlknul na sucho, tu. Na křešku nevidím. Nic. Jo, 20 sekund. Už se vyklikal tam. Ale mám 50 sekund spawning a už jenom 10. A? Už to tady lítá. Ty pojď moc důmky, nevím, jak to nechlej. Do prdele! Ty krávo. Od strojů. Ty děláš srandu, ne? Ne. Jo, teď jasný, že ti už jsem byla taky spekulovaný, jak vidíš. Ne. Já jsem byl nad tou stodolou a těsně vedle mě, ty ve, někde. Zleva, ty ven. Ty stodoly, nevím. Pustý. Kurve, tak to bacha, ty ve, fakt bacha. Je to pravda, no. Že umřeš dřív, než se připojím. Tak jsme si zahráli jednu z